Takže dobrý den, já vás vítám na 35. zasedání zastupitelstva obce Hrdějovice, které bylo řádně svoláno. Informace byla v souladu se zákonem podle paragrafu 93 odstavec 1 zákona o obcích zveřejněna na úřední desce obecního úřadu Hrdějovice po dobu nejméně 7 dní. A to od 8. prosince 2021 do 15. prosince 2021. Současně byla zveřejněna i na úřední desce webu. Je přítomno 5 zastupitelů, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Upozorňuji, že pro schválení bodu jakéhokoliv teda usnesení je potřeba 4 hlasů. Zároveň znovu tady uvádím, že pan Gabrhel, který bude natáčet jako host, bude opět pořizovat audiovizuální záznam jednání zastupitelstva. Je to jeho soukromá aktivita a facebookový profil Info Hrdějovice není oficiálním profilem obce a za zveřejnění záznamu nese veškerou odpovědnost pan Gabrhel. A ve chvíli, kdy ukončím zastupitelstvo, tak budou vypnuty kamery a skončí natáčení. Tak, určení zapisovatele a ověřovatelů. Zapisovatelem navrhuji Miloše Lepiče a ověřovatele Jan Samohýl a Jiří Severa. Takže návrh usnesení zastupitelstva obce Hrdějovice určuje zapisovatelem Miloše Lepiče a ověřovateli pana Jana Samohýla a Jiřího Severu. Kdo je pro? 5. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 1/35/21 bylo schváleno. Následuje schválení programu, který jste všichni dostali. A tady ho vidíte, takže jestli máte k tomu nějaké připomínky, pokud ne, tak prosím o schválení, kdo je pro. 5. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 2/35/21 bylo schváleno. Následuje kontrola zápisu číslo 34 ze dne 24. listopadu. Tady máme jeden otevřený bod, který se týká nemovitosti v Nové Oboře, který byl odsouhlasen, ale vzhledem k tomu, že odsouhlasený uchazeč od nabídky ustoupil, tak se věcí budeme zabývat v bodě číslo 8. Takže tento bod je ještě otevřen. A čtvrtým bodem, který nás čeká, je výběr provozovatele vodohospodářské infrastruktury v obci Hrdějovice a Opatovice. A tady je přítomen pan Glogar, který je jednatelem společnosti, která pro obec zajišťuje koncesní řízení. Už jsme se s ním tady setkali v září, kdy jsme schvalovali podmínky koncesního řízení. Takže já bych mu předala slovo, aby nám objasnil ty kroky, které byly učiněny a k čemu bylo došlo se. Děkuji za předané slovo, paní starostko. Vážení zastupitele, v září po schválení zastupitelstva jsme bezodkladně zahájili toto koncesní řízení. Obdrželi jsme ve lhůtě pro podání nabídek několik dotazů, na které jsme odpovídali. Dokonce došlo k prodloužení lhůty pro podání nabídek. Ve lhůtě pro podání nabídek jsme obdrželi celkem 2 nabídky, které jsme na základě příkazní smlouvy odborně posoudili a doporučili jsme, aby jsme vznesli dotazy na oba dva účastníky, kteří podali nabídku. Ve lhůtě, která jim byla stanovena, jsme obdrželi jejich odpovědi, které za nás jsou plně dostačující a v souladu s kritériem hodnocení, což byla nabídková cena, jsme doporučili zadavateli, což jste vy jako zastupitelstvo rozhodnout, tak jak bude v usnesení. Takže
tu nejnižší nabídkovou cenu z těch dvou účastníků, takže účastníky byl Čevak a Prvok, tu nejnižší nabídkovou cenu podal Čevak. Takže to je za nás rekapitulace a chtěl bych moc poděkovat za spolupráci. Nebylo to jednoduché, jak nastavit ty koncesní podmínky, tak i ty další dotazy, které jsme s paní starostkou museli, připravovali jsme si, aby jsme to měli od nich potvrzení, prověření těch nabídkových cen. Takže podkladem vlastně pro usnesení jsou všechny protokoly, jejich objasnění, těch nabídek, takže máte všechny kompletní podklady. To je za mě všechno, pokud se budete chtít zeptat na cokoliv, jsem připravený. Jenom tam, protože tady je strach nebo zkušenost, že Čevak, když tady provozoval, tak jestli nedojde k navýšení cen, jak to máme ošetřeno, jestli by bylo možno. Děkuji za otázku, paní starostko. Přílohou vlastně té zadávací dokumentace, koncesní dokumentace, samostatná příloha na tvorbu nabídkové ceny. Náklady, které dali oba dva účastníci, jsou v souladu s vyhláškou pro k zákonu o vodovodě a kanalizacích, jakým způsobem se má kalkulovat ta cena pro vodné a stočné. Jednotlivé kalkulační položky, tak jak jsou vysoutěžené, jsou neměnné a v souladu s tou přílohou platební mechanismus mohou být upravovány pro příští rok pouze o nějaké indexy inflace, takže bych to přirovnal u stavebních zakázek, že prostě pokud někdo staví zakázku delší než jeden rok, třeba na dva roky, tak určitě jsou tam nějaké takzvané inflační ujednání, že to může upravovat ty své vysoutěžené položky o nějaký index inflace. To je jediné, o co to může upravit, jinak je to věcně usměrňovaná cena pro vodné a stočné. Máme každou položku, která vstupuje do té ceny pro vodné a stočné pro odběratele, máme oceněnou. Takže tu základnu, z které se budou přepočítat přes indexy, známe. Takže nemůže dojít k tomu, že by nám jakýkoliv, ať současný nebo budoucí, vybraný, nevybraný, kdokoliv nám to nějakým způsobem libovolně kalkuloval. Takže to příloha vlastně té koncesní smlouvy na to pamatuje. Mm-hmm. Jo, protože to je taková obava, jak říkám, ta zkušenost tady byla. A abychom se jí vyvarovali, tak to asi všechno. Víme to, že vlastně zákon nám toto ukládá, že po 5 letech musíme to koncesní řízení zopakovat. Za 5 let to obec čeká znovu, takže znova vlastně to tak je. S tím nic neuděláme. A jediný parametr týhletý výběrového řízení je nejnižší cena. Tedy. Ano. Takže jiná možnost tam není, jenom cena. Zákon asi teda, jestli to tak zákon to asi neumožňuje, že nic jiného. Já bych se jenom zeptal, jakým způsobem, my si máme představu, jakým způsobem pro občany bude přecházet, teda budeme přecházet pro Čevaku. Děkuji za tuto otázku, tak jak se to děje, protože to vodárenství je přece jenom, jako, byť to nevypadá, tak někde je to konkurenční oblast a dochází k těm přechodům, tak ve chvíli, kdy jsem komunikoval s oběma účastníky, když jsme podávali žádosti o objasnění, tak jsem se ptal na tuto možnost, tak Čevaku, tak mi bylo zodpovězeno. Za prvé, zeptal jsem se, jestli lze elektronickou formou, už teďka v 21. století, tak na to zatím ještě nejsou připraveni. Nevadí, třeba se toho dočkáme do budoucna. Ale určitě na začátku příštího roku by požádali paní starostku, jestli by tady mohla někde na úřadě vyčlenit nějakou místnost, do které by mohli oni přijít jako jejich zástupce s připravenými smlouvami, aby lidé si mohli dojít a fyzicky tady přepsat ty smlouvy. To je jedna věc. Druhá věc je, já to tady v Budějovicích moc neznám, ale určitě někde je tady blízko jejich zákaznické centrum, takže tam lidé mohou taktéž dojít.
ale musíme myslet taktéž i na i mobilní lidi a lidi, kteří nemohou v této dnešní těžké době kamkoliv dojít a vyřídit si to osobně. Tak mi bylo přislíbeno, že ten člověk, který tady bude přepisovat, pokud se vytipujou ty lidi, tak určitě přijde, zaklepe a slušně to zkusí vyřídit na místě mezi dveřma s těma lidma. A nebo když bude úplně, tak lze použít i tu možnost, využít té možnosti, že by občané dostali do svých schránek smlouvy v odpovědní obálce a podepsali by to v klidu domova a hodili to do jakékoliv poštovní schránky na rohu ulice, jak se říká Holkr, a nestalo by je to vůbec nic a nemuseli by nikam chodit. Takže záleží jakým způsobem to bude probíhat. Ale každopádně budeme chtít po tady tomto vašem usnesení, kterým pevně doufám potvrdíte ten náš postup, tak uděláme ucelenou informaci o tom, jak celý ten proces bude postupovat, protože vnímáme, že pro odběratele to je taky zrušení nějakých trvalých příkazů a další věci, takže to všechno... Takže dotaz na paní starostku, takže buď dojde k nějakému manuálu pro občany, jakým způsobem mají postupovat. Nebo informaci do schránek. To bychom poslali ten první týden nebo druhý týden, jak se to v lednu. A zároveň i tím, že tady to jenom odbočuji, tím, že budeme dávat do provozu od 1. ledna nový sběrný dvůr, takže by to bylo i v tom, rovnou v tom jakoby letáku nebo informačním zpravodaji, jestli to takhle pracovně nazvu, kde by byly tyhle ty dvě zásadní informace. Sběrný dvůr a změny týkající se komunálního odpadu. A tady ta informace o změně teda provozovatele. I tady bych teda chtěla dodat, že pokud by tady došlo k navštěvování seniorů případně, tak určitě tam by byl zástupce obce, protože víme, že v dnešní době, jako aby se naši seniori nebo kdokoliv, kdo nemůže se dojít, tak mě napadlo teď, že určitě by tam měl být někdo třeba nebo někdo z nás, kdo by takhle obcházel, aby opravdu, protože nás třeba znají, že jo, ti lidé nebo my je známe a víme, jak s nimi komunikovat, takže aby se nelekli nebo neměli strach, že to je nějaký podvod. Takže to a jenom ještě, protože samozřejmě my jsme spokojení s prvokem, nebo tady obecně, jsme ani nechtěli změnu provozovatele, tím jsme se tady zabývali, ale zákon to tak je. Máme nějakou, jako když se zeptám, když neschválíme teď ČEVAK, máme jako nějakou třeba možnost znovu opakovat, nebo já nevím, nebo neschválit, nebo... Já si myslím, že ta možnost tady neexistuje, paní starostko, protože vy jste si schválili v zastupitelstvu jednomyslně ty koncesní podmínky, my jsme se jimi řídili, nikoho jsme nevylučovali, aby jsme zpochybňovali nějaký krok, aby byl nějaký krok zpochybňován. A nedovedu si představit, že byste v nějakém provizoriu provozovali, protože vám končí smlouva s tím současným provozovatelem a v případě, že byste to dodatkovali, protahovali tu smlouvu o další část, tak vlastně byste se taky dostali do křížku se zákonem o zadávání veřejných zakázek, protože ta smlouva byla proto na 5 let, abyste dodrželi nějaké limity veřejných zakázek a tak dále. A jediné co, tak byste to mohli teoreticky provozovat sami, ale museli byste mít odborně způsobilé lidi, další věci a to je jak malý podnik, to nevěřím, že byste stihli takhle nastavit. Takže za mě nemáte jinačí možnost, paní starostko. Mm-hmm. Zákon nám to nedovoluje. Přesně tak, zákon nám to nedovoluje. Jako možnost vždycky máme jinou, jo. Že jo, ale tady jsme a ta zodpovědnost, že jo, vůči občanům nám to ani nemůže dovolit. Jenom, abych třeba zaznělo, jestli tam, jaký je tam rozdíl, jestli pro naše občany, jak na tom,
asi na tom budou cenově... V těch nabídkách byl rozdíl zhruba 3 korun v ceně pro vodné i stočné dohromady. Takže když to vezmu na jednoho občana 3 koruny při 40 kubíkách, co se počítá za jako spotřeba jednoho člověka za rok, tak si to vynásobte, je to 120 korun, 3x 40 je 120 korun na jednoho občana. Mhm. Oproti současným? To je rozdíl mezi těma dvěma nabídkama. Oproti současné ceně byly nižší, ale tam bych byl opatrný, protože tak, jak už jsme v září, jak jsem říkal, jakým způsobem se tvoří ta cena, že velkou část té ceny, jak pro vodné, tak pro stočné, tvoří ty pitná voda předaná a odpadní voda převzatá, pitná voda převzatá a odpadní voda předaná, takhle. A my jsme vycházeli z těch kalkulací, které byly pro rok 2021. Takže vám ČEVAK teďka dá kalkulaci na rok 2022, která vám do toho vstoupí. Ale ten rozdíl, protože do té kalkulace by to dal jak ČEVAK, tak prvok, takže ten rozdíl by byl furt stejný v těch výsledných cenách. Takže ta výsledná cena by byla furt ty 3 koruny. Jináčí. Ale vysoutěžené to je, pokud bychom to poměřovali s tou základnou roku 2021, tak je to vysoutěžené, ta nabídka ČEVAKu proti roku 2021 je o nějakou korunu 50 níže. Takže můj osobní předpoklad je, že když to budeme teďka dávat ty ceny, které nám oznámí ČEVAK, které my si zkontrolujeme, které nám vstoupí do té ceny pro vodné a stočné, tak se budeme pohybovat okolo té ceny, kterou máte na letošek. Což je podle mě velmi pozitivní zpráva, protože nesedím jenom u vás na zastupitelstvech a pohybují se ty nárůsty těch cen pro vodné a stočné se pohybují v procentech už ve dvou cifrách, už to začíná od 10% nahoru. Jo, protože pokud hlavním nákladem jsou třeba nákup elektrické energie na čerpacích stanicích, jsou města, které mají prostě 10 čerpacích stanic, do toho mají čistírnu a tak dále, tak dva vodojemy, jo, tam taky furt něco čerpáte, tak oni musí promítnout ty náklady, které jsou teďka. A každý občan to viděl, okolí třeba jenom ta elektrická energie šla nahoru. Jo. Ještě jednou se zeptám, máme to rozumět, že tahle ta celková vysoutěžená cena není cena pro rok 22? Zatím není. Mm-hmm. Budeme to ještě upravovat. Jo. Tak jestli máte ještě něco, nebo ještě přistoupíme, protože návrh usnesení je velmi obsáhlý. Jestli mohu začít teda číst návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice na základě podkladů protokol o posouzení a hodnocení nabídek z 16. listopadu 2021, žádost o objasnění nabídek účastníků z 19. 11. 2021, objasnění nabídek účastníků z 22. listopadu 2021 a 24. listopadu 2021, protokol o usnesení nabídek z 29. listopadu 2021 rozhodlo o výběru dodavatele koncese s názvem Výběr dodavatele vodohospodářské infrastruktury v obci Hrdějovice a Opatovice zadávané v koncesním řízení dle paragrafu 178 zákona číslo 134/2016 sbírky o zadávání veřejných zakázek na základě doporučení společnosti J2V Service SRO H0362-0352, která na základě příkazní smlouvy provedla posouzení a hodnocení nabídek, a to účastníků ČEVAK AS H6084-9657 sídlem Severní 2264/8 České Budějovice. Kdo je pro? 5. Proti není nikdo, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 3/35/21 bylo schváleno. A ještě v této souvislosti je tady jedno usnesení, které musíme provést.
Zastupitelstvo obce Hrdějovice rozhodlo uzavřít smlouvu o pachtu a provozování vodního díla na plnění koncese s názvem Výběr provozovatele vodohospodářské infrastruktury v obci Hrdějovice a Opatovice s účastníkem Čevak AS IČ 6084-9657 sídlem severní 2264/8 České Budějovice. Kdo je pro? 5. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 4/35/21 bylo schváleno. Já tímto panu Glogarovi děkuji, šťastnou cestu mu přeji a hlavně šťastné Vánoce. Ano, vám taky všem přeju klidné Vánoce a děkuji moc za možnost této spolupráce a moc si toho vážíme. A asi budeme dále spolupracovat ve věcech, které nás ještě čekají. To znamená některé tady ty nápravy. Já ho čekám, vezmu si ty polávky, mě dopytovat. Tak se všechno děkuji, naschledanou. Naschledanou. Daří, mějte se, naschledanou. Tak já ještě, že dalším krokem bude bod schválení rozpočtu. Tak, takže k tomuto bodu měli jsme pracovní zkusku, zastupitelstva proběhla, na základě to ještě bylo, že jo, v listopadu, než byl vyvěšen rozpočet, takže tady byl vyvěšen tak, jak jsme si tu nějak odsouhlasili. V době, kdy byl vyvěšen, tak nebyly podané žádné podněty. A jenom chci říct, že dotaci Slavoji Hrdějovice ve výši 300 tisíc korun a sboru dobrovolných hasičů ve výši 50 tisíc korun byly schváleny tyto dotace na minulém zastupitelstvu, to znamená usnesení číslo 8/34/21 a usnesením číslo 9/34/21. Takže takhle by to mělo být tak, jak by správně mělo. Jestli k tomu máte nějaké, myslím, že jsme tady o tom diskutovali, měli. Jenom připomínám, že žádáme o dotace, které budeme podávat teď do pátka, je tam lhůta, tak ty dotace nejsou zahrnuty, stejně jako to bylo minulý rok, buď vyjdou nebo nevyjdou. V rozpočtu museli jsme dát zase ty položky, které nám ten rozpočet trošičku změnily, to jsou ty položky na ty ITI, teda dotace, které musíme mít, ale nevíme, jestli vůbec, jak to bude, ale v rozpočtu je mít musíme. To jsou ty položky, které tam někdy dělají i trošku nám to navyšují. Jo, takže zase potom uvidíme, jak to v průběhu roku dopadne, protože teď nikdo neví, jak to se všemi dotacemi bude. A ještě chci uvést, že byla jsem na jednání MAS, Českobudějovicko-Sever, MASky, a tam došlo k tomu, že my jsme obec, která nikdy nečerpala z MASky, nebo teď dlouhou dobu. A tím, že jsme nečerpali, tak jsme na prvním místě a oni mě tam bídli včera, abychom si že třeba veřejný prostor nebo nějaké ty dotační programy, které oni nám mohou podpořit, a ty dotace budou vypsané teď na konci roku a budou se podávat do února, tak já bych připravila nějaký, kde se vejdeme, do čeho a kolik by nám to vyšlo. A v lednovém zastupitelstvu bychom schválili žádost o dotaci přes MASku. Jo, protože máme velkou šanci, tím, že jsme jediná obec už, která vlastně nikdy nežádala, tak prý tím máme, jakoby jsme ti první v řadě.
Takže tam, sice tam nejsou takové jako finance, je tam nějaká alokace 4 milionů, ale pokud by to byla dotace do výše třeba milionu, jako ta investice, teda myslím do výše milionu, tak máme velkou pravděpodobnost, že bychom ji mohli získat. Tak to jenom pro informaci, je to čerstvá informace ze včerejšího jednání. Tak to, tím bychom zase, jo, to by zase bylo rozpočtovou změnou potom řešeno. Jo, ale o téhle dotaci jsem ani ne, jako jsme nezamýšleli a tím, že jsme teda ji nečerpali, tak by bylo škoda to nevyužít. To je jenom ještě k tomu, že třeba potom se ten rozpočet zase nějak... A jak jsme si to říkali i na té pracovní schůzce, protože nám, jak víte, rostou ceny, tak i v tom rozpočtu je to zohledněno, že jsme tam dávali někde 20% nárůst, někde 30% nárůst u energií, u těch různých položek, kde se to může projevit jako nejvíc. Tak to taky ještě k tomu. Pokud nemáte nic, tak návrh zastupitel, jestli teda asi mohu, návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje rozpočet obce na rok 2022, celkové příjmy a výdaje a teda příloha. Kdo je pro? 5. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 5/35/21 bylo schváleno. Teď nás čeká dvě smlouvy o zřízení věcného břemena. První je to smlouva o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 503/35. Jedná se o žádost o uzavření této smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení teda věcného břemene služebnosti. Je to změna připojení nízkého napětí a vybudování nového pilíře na pozemku parcelní číslo 504/4 ve vlastnictví žadatelů. Touto stavbou bude dotčen i pozemek parcelní číslo 503/35. Jehož vlastníkem je obec Hrdějovice. Podklady byly zaslány a jedná se o pozemek, který je u... Máš tam mapu? Nemám tam. Zakreslený to mám, ale ne. A to bylo v těch příloze, byla ta mapa. Je to parcela de facto, komunikace souběžná k té role nebo k tomu kontejneráku. A tam vlastně se ruší to vysoké napětí, nebo to vysoké napětí, nebo to není vysoké, no, to je nízký napětí, ale je tomu kontejneráku vlastně. Tomu kontejneráku tady to likvidujou a už jsme kdysi schvalovali právě tohoto kabele zemi po našich teda cestách a teď tady se ještě chtějí připojit tady ty. Tam je taková jejich nějaká plechová bouda, kde teda asi budou podnikat. Takže jdou tam přes náš pozemek, pilíř už tam stojí teda, jo, takže tady teď se jedná o to věcný břemeno. Je to malinký pozemek, on je to jenom tady takhle. Je to fakt jenom takový rok. A je to jak je na kněžský dvory, jo, no, Sokolovna. Jo, já jsem tady hledal, tak omlouvám se, tak je to tam. Jo, tak jestli návrh je 10 000 korun jednorázová. Jestli nemáte, to asi není problém tady. Takže návrh usnesení zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene služebnosti s žadateli. Na pozemku parcelní číslo 503/35 v katastrálním území Hrdějovice za jednorázovou náhradu 10 000 Kč plus DPH. Zastupitelstvo obce pověřuje starostku Radku Šulistovou administrací věci a
a podpisem příslušné smlouvy. Kdo je pro? 5. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 6/35/21 bylo schváleno. A teď je tady druhá žádost o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 312/3. A to je pozemek tady. A tady je teda žádost o plynovodní přípojku nemovitosti na adrese Dlouhá 206. A společnost EGD pověřila administrací záležitosti firmu Hrdlička a ta tu smlouvu vyřizuje. A došlo teda k tomu, že oni nám tu smlouvu poslali, viděli jste ji, podkladech jste ji měli a tam byla navržená cena 2000 korun. Já jsem je oslovila, protože tady, že jo, cena obvyklá je 10 000 korun a bylo mi řečeno nebo napsáno, že podle platného zákona od roku, teda od 1. ledna 2021, výše úplaty společnost EGD bylo odmítnuto a pokud se nedohodneme, tak společnost EEG navrhuje, pokud nepřijmeme ty 2000 za to, což ten zákon z toho 1. ledna dává, tuhle možnost, že nemusí ten dotyčný na to přistoupit, na tu naši podmínku, tak bude udělána na, jejich náklady odhadní cena, znalecký posudek. A tady v tom případě by se jednalo o to, že pokud teda se rozhodneme, že budeme chtít, aby udělali znalecký posudek, bod odložíme, já je požádám o to, aby udělali znalecký posudek, ale vidíte, jaká je to, že je to komunikace a pravděpodobně ten znalecký posudek bude mnohem nižší, než je tady jimi nabízená cena. Dostaneme, pravděpodobně to bude, jak tak víme, to jsou ty, co už jsme tady třeba zrovna, když jsme kupovali od pozemek, tak tam to bylo 200 asi něco korun, 230 tam myslím bylo. Takže tady ta cena by pravděpodobně za metr byla také taková. Jo, tak je teď na vás na zvážení, jestli teda odsouhlasíme to, že tu cenu 2000 korun, tu navrženou, anebo jestli mám zažádat teda o to, aby udělali znalecký posudek a na základě, to už pak musíme. Jo, to už se nemůžeme vrátit tady k těm 2000, ani oni nemůžou. Ve chvíli, kdy bude ten znalecký posudek. Takže se... To vidím jako nefér vůči těm všem ostatním. Předtím jsme odhlasovali 10 tisíc. Ale všem jsme, jo, to všichni měli stejnou možnost. No. A to 1. ledna 2021 mají všichni, tenhle zákon platí. A všichni mají úplně stejnou možnost. Já to, jo, když nám navrhují nižší cenu, tak já každému takhle píši nebo se s ním kontaktuji a cena, že u nás, že je obvyklá, že všem dáváme 10 000 korun. Buď na to přistoupí úplně jako třeba předtím, jo, ty navrhli sami tuhle částku, ta svoboda volby tady je, ale ve chvíli, kdy oni řeknou ne, mají na to právo. Už to není tak, že si ta obec nebo tady ty dotčené pozemky můžeme navrhovat, jak my chceme, jak máme cenu tady nastavenou, ale je to takhle. Když je tam nepustíme?
To je zase, tady jde o... Tady jde o zase naše lidi, naše občany. No. Jo, to je ten problém, že to vlastně ve finále chtějí naši lidé, kteří si tam chtějí udělat připojku na plyn. Jestli to správně. No, jestli ta částka je výrazně nižší než těch 10 tisíc, jestli by nestálo tedy za to nás revidovat ten poplatek. Ne, ten já jako, myslíš těch 10 tisíc, že požadujeme, ale to ve chvíli. Ano. Minulýho zákona bylo fotné, že vstupu na pozemek, za každý pozemek bylo 10 tisíc. A bylo to za každý pozemek, ano. To za každý pozemek. Ano. Jo, ale teď ten zákon je takhle nastavený a oni, když na to nepřistoupí, jak já je vždycky, že jo, o to, jo, když vidím, že nám dávají třeba níž, tak samozřejmě je oslovuji a buď to zvýší, to už se nám tady stalo několikrát, že jo, a ten zákon, já o něm vím, že od toho roku, od začátku roku platí. Jo, to a to, takže je pravdou, že tady se to stalo poprvé. Jo, že tady poprvé došlo teda k tomu, že... Když si budeme jako dál, bych to držel, že tě, aby to bylo férový, těch 10 tisíc, jako i dál. A v případě bych jako v tomhletom případě, byť třeba dostaneme třeba mín, bych teda navrhoval, aby šli tou cestou toho odhadu. To bude tím, že dostaneme 200 korun. Dostaneme asi mín, že, ale bude to pro ně komplikace, bude to prostě jako jo, složitý a my jim dáváme že... rychlou cestu s nějakou domů. A počkej, no, a jak je to veliký, je to okotovaný, o kolik se jedná metrů? Je tak to není. No tam je to okladované na tom, ne? To zvětši si to uvidíme. To je jako jedno, no, tak to asi to bude třeba, i kdyby to bylo 3 000, tak je to méně než 10. To nebude, to bude méně než 2 000. Ne, ale jedno. Jo, jenom upozorňuji na to, že to bude méně určitě, i po tom odhadu. To je jedno, teda, jo, ale principiálně, tak máme tady nějakou částku, nebo musíte jít vy tou cestou toho odhadu. No, oni chtěli odhad a my to věcné břemeno dáme třeba, řeknu, jo, teď odhaduji 200 korun. Tady bychom měli 2 000. Jo, takže jestli ano, můžeme... To bych to právě nedělal. A ptali jsme se právníka, našel k tomu. Jo, tohle to je... To je, tak oni na to mají právo a je to... Jo, my máme stanovenou nějakou částku dlouhodobě. Ale ten zákon už to... Já vím, vyšel. Ale v tu chvíli jako vlastně oni, to bylo hrozně jednoduchý, oni si stanovují. My máme stanovat částku, ne oni, že? Přesně tak. Takže prostě my stanovení, ale tam je to jedno takové... Je to nějakých 6 metrů, vím, jo, že tam je nějakých 6 metrů prostě. Mm-hmm. Já to teď nemůžu najít, no to je byla taková... Já to nemůžu přečíst. To je jedno úplně, ne, jo, tady jde, jestli chceme princip, to znamená, že... No jasně, protože do budoucna by každý si jo. Stanoval sám cenu, že? Ale jako 16,40 krát... Ne, to je 6, ta je závorka, 6,40, no. A já taky nemůžu rozluštit. A metr, no, je to 6,5 metru, no, zhruba. No. 6,41. No, tak to bude o něco méně než tak. Jo, tak jestli teda můžeme odložit a já s tím teda, protože já jsem, sama jsem teda uvažovala, jo, že bych je o ten posudek požádala, ale tím, že jsem taky nevěděla, nemusela jsem to dávat do zastupitelstva, ale protože se to stalo poprvé, tak jsem nevěděla, jak byste se k tomu jako vyjádřili, aby třeba jste neřekli, protože tam už není cesta zpět k těm 2 000. Jo? Takže jestli odložíme... Co bude odložíme, stát, je ten posudek vlastní, že? My to neplatíme. Peníze. Jo. No, já vím, že nám je to vyjde možná víc, dráž, ale méně než těch 10 tisíc. A jdou nějakou proceduru. Jo, tak můžeme, jestli souhlasíte, odložíme tento bod a já teda je požádám o to, aby nám dal teda o znalecký posudek. A na základě toho se, to už pak budeme, jo, jestli tam je druhá věc, jestli je tam pustíme nebo ne. Ale jak tady jsme říkali, je to přípojka k rodinnému domu. To už to je hotový už, jo. Takže jo, takže... To by ani asi, si myslím, že by to nebylo správně. Tak, takže bod jsme odložili, bod 7 a
mě tam hnulí usnesení, protože mám na sebe druhý zmatek. Od 8 prodej nebo jo, 6 jsme měli, takže teď je 7. Jo, že musím ty usnesení mít to číslované správně. Takže bod 8, o kterém jsem hovořila na začátku, že tady teda došlo k tomu, že nabídka, která byla minule schválena za prodej nemovitosti, tak uchazeč od ní odstoupil a tady došlo teda, odůvodnil to tím, že hlavně teda kvůli té existenci nájemních vztahů, které tam jsou, byť mu byly předem známy, ještě před podáním nabídky. Takže já jsem se obrátila teda na pana našeho právníka, který teda odsouhlasil, že v tomto případě můžeme i jako obec revokovat teda tohleto usnesení musíme. A jako obec můžeme přistoupit k tomu, že můžeme druhého v pořadí, protože byly tři nabídky, takže druhého v pořadí, že můžeme schválit. A tady jsem teda ještě jsme napsali tady tomu zájemci, který byl schválen, dopis, ve kterém jsme ho upozorňovali na náhradu škody, která nám může vzniknout tady tím odstoupením, a to je zase už věc na právnicích. Ale ta pravděpodobnost je asi malá, abychom tam něco vymohli, ale zkusili jsme to, zkoušíme to, jo. Takže to, touhle cestou jdeme, ale to nemění nic na tom, že on odstoupil. A teď je na nás, jestli schválíme druhého v pořadí, nebo celé to budeme opakovat znovu, už po třetí. A tady upozorňuji, že zase jsou náklady, na vlastně se nám budou opakovat náklady, které jsme už vynaložili minule na to. Na prodej té nemovitosti, jak právníka, tak realitní kancelář jsme měli, že jo, to inzerovala. Takže nějaký, jo, jestli teda máte, souhlasíte s tím, já třeba osobně bych šla tou cestou oslovit druhého v pořadí, protože tam ještě je to, že se nám během té doby neozval během toho měsíce jiný zájemce, to bychom pak museli opakovat to celé výběrové řízení, když to řeknu, nebo ty nabídky, aby byly dány, ten záměr teda prodeje zopakovat, a nedošlo, že by výrazně stouply ceny nemovitostí za ten měsíc, takže nic nebrání tomu, abychom mohli toho druhého pořadí schválit. Ta nemovitost má problém, má velký problém, který tady je vidět, že je, a to jsou ti nájemníci. Mluvila jsem s tím druhým, s tím uchazečem, který byl druhý pořadí, ten byl teda přes realitní kancelář. A realitní kancelář mě s ním zkontaktovala a on zájem má. Smlouvu jsem mu teda předem poslala, aby nedošlo k tomu, že my to tady schválíme a on znova dojde k tomu, co už jsme si zažili dvakrát. Takže zájem má, chce smlouvu okamžitě po tom, co jsme tady podepsat, a zároveň nemá problém s nájemníky. A co mi říkal, tak je, jako ani nemá důvod je tam dál. Nemít. Máme představu o tom, jaká by byla cena bez nájemníků? To by asi byla ta cena, co byl od pana toho prvního, ale to nemáme. Jo, to bychom museli udělat nový odhad. Jo, jako reálnou cenu nevíme. Jo, bez těch nájemníků to nevíme. Pravdě určitě by byla vyšší. Jo, protože už i ten znalecký posudek, kde to tam figuruje, a všichni zájemci ho měli k dispozici, jo, takže tady právě jako jsme byli překvapeni, že je tam problém.
tak tam ten to snižuje tu cenu té nemovitosti. Jo, že tam máme tady jako tam řeknu věcné břemeno nebo prostě potom. Jo, tak jinak samozřejmě to, ale my jsme i víte to, že jsme to řešili, že jo, pan takže jsme nabízeli i to volné, ten volný obecní byt, tam nedošlo, jo, tam přece jenom asi přesazovat tyto, víme, kdo tam bydlí, že jo, takže je to problém. A jako, jak to by cena vypadala, to bychom museli, jak říkám, udělat znovu znalecký posudek. Ale to už by tam oni nesměli být. Jaká je teda cena toho druhého prodejní? Ta byla 1 644 000. Je to asi o 600, ne. 550. O 550 tisíc méně než. A vyvolávací, já už to nepamatuju, nebo nejnižší byla 1 500 000. 1 500 000 jsme dávali 500. Jako nejnižší. No, tenhle byl teda druhý pořadu. No, nájemníky asi nemáme kam přestěhovat. No. Já jsem hledala, se přiznám, že jsem se snažila třeba nějaké sociální, že bydlení nebo někde, protože to a obzvlášť v dnešní době. Jo, takže tam je to problém velký a my nemáme kam, jo, kdybychom měli obecní byty, že jo, kde volné, tak to a ještě, jak jsem říkala, my jsme to nabídli, jo, opravdu i tam jsme byli fyzicky, ale oni se rozhodli, že ne. No, tak jestli tomu máte nějaké, tak jestli teda bychom, takže odhlasovat revokaci by byl první bod a jestli teda můžeme přistoupit k tomu druhému bodu odhlasování toho druhého pořadí. Tak návrh usnesení zastupitelstvo obce Hrdějovice zrušuje usnesení číslo 6/34/21 ze dne 24. listopadu 2021. Kdo je pro? Češtinsky ruší teda. Zrušuje. Zrušuje. Mm-hmm. To je právní. 5. Země. Ještě jednou, ty jsi mě tady, bylo 5, jo, ještě jednou, jo, zvedněte prosím ruku, ať to vidím, já jsem totiž mě tady vykuli. 5 je pro, nikdo se nezdržel, nikdo není proti, usnesení číslo 8/35/21 bylo schváleno. A nyní nový návrh usnesení, zastupitel, teda prodej druhému v pořadí, zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje prodej souboru nemovitostí. První pozemek, parcelní číslo 744, zastavěná plocha a nádvoří o výměře 149 metrů čtverečních, jehož součástí je stavba číslo popisné 25, nabídková cena 550 100 korun. Druhý pozemek, parcelní číslo 743, zastavěná plocha a nádvoří o výměře 337 metrů čtverečních, jehož součástí je stavba číslo popisné 27, rodinný dům, nabídková cena 531 500. Třetí pozemek, parcelní číslo 742/2, ostatní plocha o výměře 976 metrů čtverečních, nabídková cena 562 400. Vše vedeno na listu vlastníka číslo 1 pro katastrální území Hrdějovice za celkovou cenu 1 644 000.
Náklady spojené s prodejem hradí kupující. Zastupitelstvo obce pověřuje starostku radku šolistovou administrací věci a podpisem příslušné smlouvy. Kdo je pro? 4. Počtu. Kdo je proti? Nikdo. Kdo se zdržel? 1. Usnesení číslo 9/35/21 bylo schváleno. Devátý bod. To je stanovení celkového počtu zaměstnanců v obecním úřadě v organizačních složkách obce. Tady jenom, že teď to máme takový, tady jednou schvalujeme navýšení, jednou zase schvalujeme snížení, ale protože to tak musí být. Tady dochází k tomu, že od 1. ledna jde hala novému provozovateli, takže se tím ruší místo správce, že my ho nemáme. Takže je tam zrušení tohoto místa a tím pádem stavu pracovníků obecního úřadu, obce Hrdějovice, teda ne obecního úřadu, ale obce jako celku. Jo, to asi. Takže k 31. prosinci. Tak jestli mohu, je to formální úprava. Takže návrh usnesení zastupitelstvo obce Hrdějovice stanovuje od 1.1.2022 celkový počet zaměstnanců obce v obecním úřadu a organizačních složkách obce na 8 zaměstnanců. Kdo je pro? 5. Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Usnesení číslo 10/35/21 bylo schváleno. Maruško finanční. Tak, já bych tam toho bude hodně. Ráda seznámila sestavy finančních prostředcích na účtech obce. Běžný účet u ČSOB 1 481 000, termínovaný účet u ČSOB 20 613 000, běžný účet u České národní banky 8 386 000 a běžný účet u Komerční banky 913 000. Celkem teda finanční prostředky obce jsou ve výši 31 395 868 korun 81 haléřů. Příjmy a výdaje k 15.12.2021. Příjmy, schválený rozpočet byl 22 milionů, plnění rozpočtu je 29 milionů, výdaje, schválený rozpočet 37 milionů 900, plnění rozpočtu je 39 milionů 520. Dále bych vám předložila jenom na vědomí rozpočtové opatření číslo 22/21, které bylo odsouhlaseno starostkou dne 26.11. A zde dochází ke zvýšení daně z příjmu fyzických osob plus 40 000, pardon, a dotace z MMR na rekonstrukci hřiště a haly ve výše plus teda 3 032 700. Pak jsou tam pouze přesuny na jednotlivých účtech ve výši 637 004 50 haléřů, což je v podstatě faktura za kontejnery do sběrného dvora. Dále dávám jenom na vědomí rozpočtové opatření číslo 23/2021 odsouhlasené starostkou dne 8.12. A zde dochází ke zvýšení daně z příjmu fyzických osob plus 5 000, daň z přidané hodnoty plus 1 100 000, poplatek ze psů plus 1 100 korun. Pak je tam dotace z krajského úřadu na provoz zásahové jednotky hasičů ve výši 43 486 korun, dotace z MMR na multifunkční hřiště 1 865 012 korun, dotace Ministerstva životního prostředí na sběrný dvůr ve výši 2 259 614 50 korun a příjmy od Ekokomu je 30 581 korun. Dále jsou tam, bylo nutno zaplatit zálohy na plyn v Luční ulici 79, což je Hrnčírna,
takže tímto jde mínusem 15 000, už v rozpočtu jsme na to neměli. Dále jsou tam přesuny v dotacích na sběrný dvůr, jsou to pouze přesuny, s tím jsme počítali. Další věc jsou přesuny ve výši 2218 korun, jsou platy zaměstnanců a náhrady za nemocné. Tam pokaždý, když je někdo nemocný, tak dochází k přesunům. Přesun ve výši 100 korun jsou mezi pohoštěním a služby, potřebovali ještě do služeb 100 korun. A pak jsou tam teda přesuny z platu zaměstnanců na prospěšné práce, hrazenost úřadu práce. A jedná se z období od dubna do listopadu letošního roku. Od dubna do listopadu letošního roku. Ne, my máme od listopadu do dubna. Jako přes rok? Ne, tohle je účtování. To, co se jí zaplatilo, tak, tak obec si čerpá celkovou částku úřadu práce. A na, tak, na tu dotaci máme od listopadu. Dobře, ale tohle to je dotace za to, co se jí zaplatilo. Už to bylo předem. No, a potom je tam ten přesun plyn, těch 15 000 ještě. Takže to je 23. Dále je nutno projednat, to jsme vlastně udělali a schválili rozpočet na rok 22. Pak je třeba schválit střednědobý rozpočet na výhled na roky 23 a 24. Jo, už ho tam máme, takže já nevím, jestli to mám číst, je to přehršel čísel a je to stejně jenom odhad, že jo, jak to bude vycházet, jestli k tomu máš usnesení zvláštní. Takže jestli nemáte, k tomu asi nic, jo, takže návrh usnesení zastupitelstva obce Hrdějovice schvaluje střednědobý rozpočtový výhled na roky 2023 až 2024. Kdo je pro? 5. Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Usnesení číslo 11/35/21 bylo schváleno. Dalším bodem z finančního je schválit plán inventur na rok 21 a jmenovat členy inventarizační komise. Takže termín inventarizací bude probíhat od 16.12. do 24.1. Jinak se v podstatě nic nemění, ale je nutno schválit teda členy. Takže to je taky na schválení. Ano, jestli teda můžu usnesení. Návrh usnesení zní: zastupitelstvo obce Hrdějovice souhlasí s plánem inventur a se jmenovanými členy inventarizační komise. Kdo je pro? 5. Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Usnesení číslo 12/35/21 bylo schváleno. A pak je tam ještě třeba schválit úpravu odpisů v základní škole, jelikož tam bylo, došlo k navýšení o zhotovení toho hřiště, tak se musí znovu rozvrhnout odpisy. Takže pořizovací cena byla 1 607 000 a rozvrhuje se to na 50 let, takže to je ze zákona odpisy. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje úpravu odpisů v základní škole Hrdějovice. Kdo je pro? Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Usnesení číslo 13/35/21 bylo schváleno. Tak, takže to je, děkuju Marušce, to je z finančního všechno. Takhle, jako co má Maruška na starosti, všechno to není. Je tady, jako asi každý rok, máme dodatek u firmy Rumpold. Letos i oni, myslím, že loni nenavyšovali, ale letos díky zase navýšení
nákladů na, na benzín, tak dochází k navýšení tady z jejich strany o 24 tisíc korun, takže jestli můžeme schválit dodatek, posílala jsem vám ho. Co jsem hovořila s panem Čermákem, který nás má na starosti, tak se snažili co nejnižší zatím jako dát ten návrh. No, tak jenom asi k tomu. Jedeme na hrůzu. Ne, tam nemám to. Tu jsem vám posílala. Jo, tak jenom, jestli můžeme návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje podepsání dodatku číslo 1/2022 ke smlouvě o poskytování služeb v oblasti nakládání s odpady na správním územím obce s podpisem 01 Vodňany SRO IČ 49023098. Zastupitelstvo obce pověřuje starostku administrací věci a podpisem příslušné smlouvy. Kdo je pro? 5. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 14/35/21 bylo schváleno. A teď to jsem vám také poslala. Tady přišla žádost od sboru hasičů o finanční příspěvek ve výši 40 tisíc korun za druhou etapu čištění kanalizačních výpustí, která proběhla na konci listopadu. Tam, no jasně, tak to byla druhá, jedna byla ta fáze, to bylo někdy v červenci, a druhá byla teď, protože oni jednak část neudělali, kousek toho spodku, ale doplňovali teď nový koše ještě, že jo, takže jako, měli jako každý rok dvakrát tu akci. Jo, to bylo jedno výstavu. Jo. Akorát Miloš to zapomněl říct, my jsme to zapomněli, neoznámili. No, jasně. V rozhlase, aby lidé zase tam byly problémy s autama na kanále, no. Tak příště se polepšíme. Jo, tak to jenom. Že odjede to auto, jako jo. To, což to auto, když odjede, pomůže, ale jestli to z rozhlasu, jestli to pomůže. Jestli jo, to odjede, jo. Jako z toho rozhlasu většinou ty informace jako jsou docela jako vnímány, že je lidé jako slyší nebo zareagují na ně. I když mladší generace to vnímá jako bizár, jak říkají mladí. Že je to bizár, že by nás měli za to. Už je to jiný kanál, ale pro ty starší a tak, tak tam ještě pořád rozhlas funguje asi nejrychleji. Takže návrh usnesení, to jenom bokem. Návrh usnesení zastupitelstva obce Hrdějovice schvaluje poskytnutí příspěvku za čištění kanalizačních výpustí SHČMS sboru dobrovolných hasičů Hrdějovice Dlouhá 221 H650481199 ve výši 40 000 korun. Kdo je pro? 5. Nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Usnesení číslo 15/35/21 bylo schváleno. A potom přišla druhá žádost od hasičů, tentokrát od jednotky sboru dobrovolných hasičů. V jedné žádosti vlastně byly obsaženy tři žádosti. Jo, jestli jste to, posílala jsem vám to. První je převod peněz za mytí vozovky do rozpočtu zásahové jednotky. Převod druhý žádosti byl převod nevyčerpaných prostředků pro rok 2021 do roku 2022. A teda převedení peněz do fondu na nákup a převedení do fondu na nákup nového automobilu. A z těchto tří vlastně k dnešnímu dni budeme schvalovat pouze jednu, a to je to čištění těch silnic v té výši 17 314 korun za ty mytí teda vozovek. To,
Kolik bude přesně do rozpočtu v roce 2021 ušetřeno, to ještě nevíme, takže to budeme schvalovat až v lednu. A ten převod do fondu nevyčerpán na nákup nového automobilu také. Tak jenom my jsme i pověřili právě, aby byl zřízen paní účetní, aby zřídila vlastně speciálně jakoby účet, aby si tam opravdu hasiči přímo mohli šetřit peníze, aby to bylo transparentní, jasné, aby se ty peníze nepřeváděly sem tam, ale aby se dali rovnou na ten účet, takže to ještě má za úkol do ledna. Tak jestli mohu tomu, jestli asi nemáme s tím problém. Takže návrh usnesení zastupitelstva obce Hrdějovice schvaluje převedení částky 17 314 korun za mytí vozovek do rozpočtu jednotky sboru dobrovolných hasičů obce Hrdějovice. Kdo je pro? 5. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 16/35/21 bylo schváleno. A máme bod různé, kde máme dva body. A prvním z těch dvou bodů je, už jsem to zmiňovala minule jsme schvalovali memorandum ohledně ortů a říkala jsem, že jsme museli vyvěsit, že jo, ten záměr o výpůjčce, takže ten byl vyvěšen. Jedná se o vlastně teda zpřístupnění, mají být orty a je to výpůjčka pozemků pro Jihočeský kraj. A jedná se o parcely, že jo, tady v lese, že jo, o pískovnu a o celý lesní pozemek. A říkala jsem, že oni vlastně, až bude udělaný projekt, až bude kolobecně to schváleno, tak teprve se bude pak přesně určovat, které ty pozemky to jsou. Ale teď jim dáváme tu výpůjčku jako celku a potom to bude. Když to teda otevřít, já jsem tam měl, jsem si to nevytisk. Tam bylo červeně jedna věc, ale to asi v tom různé, ne? To byly jaký tři body červeně, no k jo, tady to, že... Jo, že oni tam se dohodli, že po dokončení projektu bude tato smlouva dodatkem upravená na výpůjčku pozemku. Že konkrétní. Teda, jo, tam jde o ty konkrétní. Jo, že by to přišel jako totéž, jo, že tam... Ne. A že tady jde o ty konkrétní. O konkrétní výměru. Jo, protože tady, že jo, ten les má výměru, já nevím, kolik... 18 000 metrů čtverečních. Jo, a oni z toho budou... No jenom, že z toho bodu 3 mi to není úplně jasný, ale asi je to blbost, no, jestli by tam nenapsal. Já jenom jsem právě k tomu měla, ještě si můžu. To mají stejné, to máme i my, i Hosín, ty už to schválili. Což to je, ale že mi to právě ten bod 3 mi nepřijde úplně jako zřejmý. No. Jo, ale má to tady, no... Jak to bude, když jim to dáme jakoby do výpůjčky, je to lesní pozemek, bude tam třeba kácet? To zůstává pořád, tam jde o to, že oni to... Nebo prostě přijde polom, cokoliv, jakým to způsobem my se tam potom budeme moc bude dál starat, či bude dřevo? Dřevo bude naše, protože to je náš majetek. Oni mají jenom pozemek a samozřejmě oni tam budou kácet a tohle, ale to jsou věci, které ještě oni sami teď neví. Jo, oni to bude všechno v průběhu, protože teď oni to potřebují hlavně kvůli zažádání o dotaci a o finance, protože to všechno financuje kraj. Jo, nás, jak jsem říkala... No, ale jo, je to dobrá otázka. To je ten jasný, jo. To je jasný, to dáš do výpůjčky a jestli tam můžeš hospodařit. No, nejenom hospodařit, tam bude nějaký problém, že... To samozřejmě... Nemám nic proti výpůjčky, jenom... Ale jako asi nic proti té výpůjčce nemáme a tohle to se bude řešit přímo v té smlouvě, protože ono to ještě půjde do schválení do kraje, že jo, oni to teprve posunou, takže budou řešit přímo potom, případně dodatky. Jestli nás to jakoby nezavazuje, se nevzdáváme jakoby toho... Ne. To zůstane jako obci, jo. Jo, oni teď ty pozemky potřebují k vytvoření toho projektu, aby... To je ten bod 2, že jo, to je jasný, jo? Že za účelem realizace projektu.
To je ta výpůjčka. Mm-hmm. Ale ten bod 3 je právě jako, že potom mě to právě přijde, že uprava na výpůjčku pozemků nebo je to bude všechno, to jsem říkala, to bude dodatek. Hmm. To bude dodatkem řešeno až v tom konkrétním, že jo, to tady. A 6 dolů, tam byl ještě jeden červený. Jo, to, jo, to je na dobu 25 let. Jo, jo, protože maximálně máme 50. To se, a u těchto u lesních porostů a u tohle je to 25. Jo, to je. Jo, to, tam opravdu se to pak bude řešit všechno. Jo, já proti tomu nic nemám, samozřejmě, že jsem jako by pro jenom. Jo, a oni právě teď v lednu, když my to teď schválíme, tak v lednu to jde do kraje na zastupitelstvo a tam by teda už snad všechny podklady mají ze všech obcí. A kromě teď teda nás. A pak by měl se rozjet celé zase. Oni na základě toho můžou žádat o dotace a dělat projekt. A, jo, tak teď už nějak, co mám informace, tak zpráva jeskyň už vytvořila nějaký zase, co potřebovali. Bude to ještě asi hodně složité. Jinak nás budou zvát obce i do těch výběrových řízení, i do výběrového nebo do soutěže, bude soutěž architektonická, takže tam jsme taky, jako obec tam, každá obec tam bude mít svýho zástupce v té komisi. Jo, tak jestli můžu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje uzavření smlouvy o výpůjčce nemovité věci pozemku parcelní číslo 385, ostatní plocha o celkové výměře 2994 m² a parcelní číslo 383/1 lesní pozemek o celkové výměře 185 tisíc. Tam mám teda překlad. Tam máš jedno číslo navíc. Někde. Jo, já tam mám to. To je jedno. Tak, pětku škrtne. Jo, 18 metrů čtverečních v katastrálním území Hrdějovice, jeho českému kraji, u zimního stadionu 1952/2 České Budějovice, IČ 70890650 na dobu 25 let od podpisu smlouvy. Po dokončení projektu kolaudaci staveb bude tato smlouva dodatkem upravena na výpůjčku pozemku nebo jejich části, které bezprostředně souvisí se zařízeními projektu. Bude pro? Pět. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 17/35/21 bylo schváleno. Cože? To se bude řešit. Já tenhle ten dotaz vznesu na kraj, jo, že jak to bude ošetřeno v případě, jo, protože ještě není to, takže teď je jasné, že až ve chvíli, kdy ten projekt bude, že tam začnou. Dobře, ale tohle není žádná smlouva jako po smlouvě budoucí, že jo, ale už je to vysloveně smlouva o výpůjce. Takže ta vlastně začíná běžet podpisem smlouvy. Jak bude ošetřeno, nebo jestli tam vytvoříme dodatek už teď k tomu kácení lesa nebo správě lesa. Tak a dalším bodem a posledním bodem, který máme ke schválení, je, že vlastně, jak jsem říkala tady už i ohledně provozovatele vodovodu a kanalizaci, tak i se mění od 1.1. budeme vlastně otvírat nový sběrný dvůr a vlastně Hrdějovice nechtějí navyšovat, nebo nechceme navyšovat, že jo, poplatek za komunální odpad, ale vzhledem k tomu, že tady máme už neúměrně vysoké náklady na odvoz těch přistavených kontejnerů na bioodpad a dochází k tomu, že už to vychází, že pokud teda máme dvě možnosti. Můžeme navýšit poplatek, počítali jsme to, tady pan místostarosta
Konkrétně teda ten odvoz nás stojí zhruba 102 korun na jednu osobu. Samozřejmě prostě všechny lidi v této obci. Takže buď to teda zvýšíme tenhle poplatek, který je daný, že jo, zákonem z 550 na 650 korun, anebo teda i touhle cestou, kdy teda zavedeme nějaký manipulační poplatek za konkrétní prostě odvoz u konkrétního nějakého žadatele, kdo chce odvíct nějakou masu, to znamená ze stromů, odvozu stromů, nějaký větší množství trávy nebo tak, prostě rozložitelný odpad, tak jsme propočítali, že zhruba to vychází na 450 Kč za přistavení kontejneru. Máme takovou představu, že teda by se ty kontejnery přistavovaly vždycky v pátek. Samozřejmě, kdo bude mít zájem o to, musí zaplatit dopředu. A přes sobotu a neděli by ten kontejner naplnil a v pondělí by byl odvezen. Je to z toho, může někdo namítat, že teda proč se to neudělá v týdnu. Ale vidíte sami, že dneska ten co vozí zaměstnanec ty kontejnery, tak je neustále zapřežený v tom, s tím vozidlem a nedělá de facto skoro nic jiného. Takže se samozřejmě, jako, ale je to převážná část roku, jo? Je to 7, prostě 8 měsíců, jako, jo? To berme jako na to. Jo? Ještě i ten listopad je poměrně silný. Jo, pak je mrtvej teda ten leden únor, no, ale únor už to pomalu začíná, protože lidi začínají řezat stromky, že jo, a tak dále, jo. Takže ta možnost tady je, že teda tohle to zavedeme a samozřejmě proti tomu budou umístěny dva teda ty kontejnery velkoobjemový, to znamená, jeden bude tady u toho z původního sběrného místa a druhý bude v u nového sběrného místa. Jeden bude v Opatovicích, ten menší, ten malej, ten běžnej. Tam jako je to nutnost, protože tam je málo lidí, že jo, stejně. Většinou si tam takový teda otoč není s tím bioodpadem. Tam ho naplňují tak jako běžně a když někdo tam tak zavolá, že ho ten kontejner přistavíme přímo třeba doma. Jo, jsou. A už i sami lidé právě tuhle službu jsme zažili, že ich nám chtěli zaplatit. Jo, že když si ho někdo... Jako ptají se, jestli protože za to a tak dále. Jinak já jsem to zjišťovala, jsme jediná obec, která tenhle komfort poskytuje a na úkor financí. Jo, protože ze zákona máme povinnost ten bioodpad likvidovat. My tady nemluvíme o tom, že bychom bioodpad neodvezli. Poskytujeme občanům místo, kde bioodpad mohou složit i po celý týden, nejen když je otevřený sběrný dvůr, to ještě ve sběrném dvoře bude, že jo, možnost. V soboty a středy budeme měnit i teda díky novému sběrnému dvoru, tak já tomu říkám, budeme dělat zatím nějaký zkušební provoz, jo, protože to máme nově, že jo, všechno, takže i toto by bylo zkušebním provozem. A protože lidé mají zmatek, jestli sobota lichá nebo sudá, tak jsme se domluvili, že bude každá sobota, ať je to lichá nebo sudá, takže tím pádem kromě svátků, že jo, a každá středa, jo, že nebude úterý, čtvrtek, ale že dáme každou středu, každou sobotu otevřený sběrný dvůr a plus ty kontejnery, ty velké, ty velkoobjemové, tak budou tady ty dva, jak tady, tak u keramičky a ten menší, protože tři nemáme ty velké, tak ten menší a tam v Opatovicích zatím stačí. A tahle služba, která je navíc, bude jenom ten manipulační poplatek, tam bude daný. Navrhujeme 450 Kč podle toho, jak jsme to propočítávali, jak to tady místostarosta propočítával, tak to vychází bez DPH, teda ten poplatek, teda by byl zaplacený před umístěním toho kontejneru.
Já se jenom zeptám, jak jsi říkal, že je to 105 korun na osobu, tak když jsem to spočítal, tak je to nějakých 170 tisíc a to je včetně poplatku za likvidaci? Ne, tak v tom ne. Jenom naše vysloveně, naše mzdový provozní náklady. Hodinu. No, jo. To asi provoz toho auta. Provoz auta a obsluhy. No. Samozřejmě on třeba se tady jako i vozí třeba nábytek, jako jo, že si někdo vykýrá domek, tak kam s tím, jo, no, tak se mu to tam odvezlo a oni i ty ceny prostě i za tady to dřevo a tohle tak prostě jsou značný, jo. A protože to je možnost, že to tam jakoby zaplatí de facto za toho člověka, ale to jako na to jsme nechtěli jít, protože tam spíš jsme dali tady tenhle ten, prostě ten manipulační poplatek. Ono ze zákona my musíme vyvést, na to nesaháme, to bychom ještě navýšili, to by tam poplatek byl ještě vyšší a museli, jo, to nejde ani. Ale tady jde, tohle jsou opravdu náklady, které jsou na pracovníka a hodinu, jako s tím stráví, a na náklady na provoz vozidla. Včetně odpisů a tak dále. Samozřejmě, já jsem jenom chtěla vědět, jestli je v tom jakoby vlastní likvidace toho bio. Já jsem ještě zmínil ten nábytek, no, jo, tak tam je jedna věc v tom, že vlastně bylo úplně zbytečný. Když tady ho složil a pak to zase ručně nakládali, tak když se domluvil ten občan, že teda bude mít nějaký tohle, tak se domluvil teda nechal si přistavit teda ten kontejner, takže on to rovnou potom odvedl. Hmm. Ale no, bylo to... To bude možný jako dál, nebo ne? No, ale za ten manipulační... Jasně, to bylo, ale jako, ty jsi mluvil jenom o tom, jakoby tom bioodpadu. Ale byl jsem přímo v té firmě a oni nemají s tím problém, že pokud to bude auto teda OC Hroďovice, s kterým oni mají jako firma, má sám na smlouvu, tak vlastně se může jednat i třeba o nějakou suť, jo, a tak dále. Jo, to znamená, jak bych to řekl, může tam být třeba z nějaký bouračky, boura a tak dále, ale v omezenější množství. Ale to neříkej na hodně. No, ne. Tam vůbec nedá, za 450 korun. No, to je jasný. No. Ne, to už tak to nebude dělat nic jiného. No, ne. Ne, to je jasný, jo, já jenom jako, že... Já to beru na bioodpad. Jenom bioodpad. Já bych jel přesně tak. No, žádný další. Jo, když to už je individuální případ, ale jasně. Ještě chci říct, že třeba my jsme řešili nový sběrný dvůr a suť. Velký že jo, problém. A řešili jsme to s Rumpoldem a tady Rumpold samozřejmě, protože žádná obec takhle malá nemá suť. Jo, to je vražedný, to je finančně neúnosný pro obce. Takovéhleho rozměru, jako jsme my. Ale občan má možnost si objednat třeba i přes Rumpol tuhle službu. Jo, no. že když něco bourá, že jo. No, a to mají peníze. Takže a oni to mají, ty kontejnery, oni tu službu poskytují. Jo, nebo možná i Envisan, jiný ten, kdo sváží. Takže to vůbec obec jako takhle malá nemůže. A jak jsem říkala, i takhle jako malá obec, jako jsme my, si nemůžeme dovolit nespoplatnit tady tuhletu službu. Nebo musíme navýšit. Ne, já jsem vůbec tohle dožávám, protože bych se vůbec nezapojoval. To může řešit akorát někdo. Ty odpadne využívají všichni občané, takže tam by to bylo nespravedlivé. Jenom bych jako poprosil potom jako to napsat do té informace, teda jak potom... To budou pravidla, já už je sepisuju. Když jak mluvíme o tom informačním letáku v lednu, aby i to vysvětlení, proč teda jako upustím o tej let, no, i to, že to nikde není v jiný obci a tak dále, kolik to stojí, tak to by možná stálo. A upřesnění místa trvalého parkování těch kontejnerů, Tak to jsou jasný. Ty jsou jasný. No my teda zrovna ne. No tady jak je normálně u našeho dvora pořád. Ne, jak vždycky stojí. Tak vždycky stojí, akorát tam je větší. U kuchyně. Naproti zdravotnímu středisku. Jo. Jo, a ten druhý...
To bude uvěznout. Ale to vysvětlení je dost důležitý, že tohle byl komfort, který jako lidi měli rádi a využívali ho. A... Ale strašně drahý komfort. Jasně, ale je potřeba to pořádně vysvětlit. A ještě ten se bude zdražovat, že jo, nafta, benzín, nebo jo, jo, to je... Lidská práce, tak je ten člověk nedělá nic jiného. Ale zargumentovat tam i to, že... 9 hodin, 9 hodin. No, tak to... Ne. 9 dní nám vyšlo, jo, to jsme za září, to bylo, že 9 pracovních dní. Ještě bych tam jako zdůraznil to, že nenarůstá, jo, v tom informačním letáku, že nenarůstá částka za tím, aby to bylo zřejmé. Že to může někteří lidi vnímat, jako že to je... Jasně, obzvlášť samozřejmě některé obce ještě pro vaše informace třeba mají uděláno, oni to řeší třeba smlouvama, že se dává, já jsem to i řešila na kraji, jo, tam, než jsme vůbec o tom začali nějak, jak to můžeme nebo nemůžeme, tak oni jsou dvě varianty, buď se to řeší tím poplatkem jako předem, anebo s volbama, což je jako komplikovanější. Tady bychom to, praxe by byla taková, že tady třeba zavolají objednávka, že jo, v pátek, když budou už obsazené, tak prostě kdo dřív zavolá, ten bude, jo, bude nějaký pořadník, jo, protože těch kontejnerů máme, kolik máme, tak zase nemůžeme úplně všude. Můžou se domlouvat třeba v ulici, že jo, se můžou domluvit a společně si ho objednat. To už je potom další věc, to už je zodpovědnost těch, co ten kontejner si objednají. Jo, takže ta praxe by byla takováhle a jak jsem říkala, je tam ta smlouva nebo to rovnou ten poplatek. A pak mají některé obce, protože asi taky už zase z nějaké zkušenosti, takže jeden občan si smí objednat ten kontejner dvakrát. Do roka? Nebo? Do roka. No, tak to my uvidíme. Jo, ale to říkám, to je... To přinese čas. To přinese, proto říkám, je to zkušební provoz, zkusíme to, ono tím, že začneme v lednu, tak ty kontejnery nejsou tak vytížené přes ten leden únor, takže se to postupně uvidíme, vychytáme, jo, doufám, že lidé jsou rozumní, takže když bude mít nějaký problém, tak... Pět větších a jeden nižší, no. Že když bude nějaký problém, takže přijdou a slušně třeba řeknou, jako už se nám to děje, že třeba někdo zavolá, když se o tom dozvěděla, řekne, hlejte, já jo, souhlasím, je to pravda, obec musí někde, jo, my musíme být dobrým hospodářem, že jo, takže nemůžeme tohle to už provozovat nad rámec, ale třeba přemýšlet o tom, jak to zlepšit, že jo, nebo co třeba my si myslíme, že bude fungovat a ono to fungovat nebude, jo, tak tomu dejme čas. A uvidíme, no. Já jenom ještě se zeptám na tu provozní, já vím, že jsme to už asi odsouhlasovali, jaká bude ta provozní doba toho sběrního? To nemusíme odsouhlasovat. Já myslím, že jsme dělali nějakou tu vyhlášku o tom. To jo, ale... Jaká bude provozní doba ve středu a v sobotu? Ve středu to bude, jako to je ve čtvrtek teď, nebo ten to odpoledne. Od 3 do 6. Jo, a sobota nám vychází, tam jsme to počítali, aby tam byla pauza na oběd toho, protože se tam bude střídat dva zaměstnanci, lichá suda. A tam to bylo, myslím, od 9 do 12 a potom od 2 do 5. Teď si nepamatuju. Jo, vychází to tak, protože zase my ještě musíme se zaměstnancema, protože když jeden den tam bude celý den, vychází to na 8 pracovních hodin jednoho zaměstnance. A když tam bude celý týden. Den. Nebo jenom tu sobotu. Jo, a protože zase, abychom dodrželi pracovní jakoby vytíženost hodin a nedávali přes časy, tak samozřejmě práce v sobotu, to bude, to je jasné, příplatek, ale může si ten zaměstnanec vzít třeba v pondělí volno. Jo, že to bude kompenzované, ne tím, že bychom, jo, protože tato, jakoby, to je zase zkušenost teďkon z tělocvičny, že tam docházelo k strašně moc přes časům. A už nad rámec i zákona. Jo, takže to musíme nějak mít už od začátku jakoby ošetřené.
abychom ani ty zaměstnance nějak nepřetěžovali a zároveň to. Takže já jsem tady teď tím, že máme... Takže si vezme jakoby tady a s panem... Ale protože pan to bude další ještě teda v téhle, než teda k tomu přistoupíme k usnesení, tak pan bude od 1. března 22, takže budeme hledat, dáme inzerát jak na Facebook, tak na webové stránky a zároveň přes úřad práce budeme hledat nového zaměstnance. Tak tam zatím to bude teda v tomhle režimu, že ten nový zaměstnanec za bude se střídat. A chází jakoby i fyzicky, jo? Mm-hmm. Chce skončit. Jo. Mm-hmm. No, říkal, že chce jako takhle. Říkal, že když budeme potřebovat, ale že se už necítí jakoby na tu každodenní ten zápřah, mm-hmm. ale že třeba pokud tak na dohodu. No. A před, když je může jít na dohodu, když jde do já mám pocit. On si říkal, že si to zjistil, ale samozřejmě to ještě ověříme. Jo? Zatím, asi může, může ne, na pracovní nějakou... poměr, který nezakládá sociální pojištění. Tak. Jo, a omezený hodiny tam má. No, jo. Dřív nemohli vůbec nic a teď myslím, že je to tam... Už do těch 10 000. Tak, no, na jo, omezený. Ne, na omezený hodiny, ale na těch... Ne, no, na, prostě na pracovní poměr, kde se nemohli sociální pojištění. Jo, takže takhle jsme domluveni, on i jakože vypomůže, když bude potřeba. A samozřejmě je to vždycky v těch sezónách, těch sezónních pracích, to tady vidíme, že a pak do toho přijde nějaká kalamita, no, už se nestíhá. A to je i důvod, proč ten kontejner, ty kontejnery, jo, protože tady se stalo, že jeden zaměstnanec vlastně vozí jenom kontejnery a půlka obce si stěžuje, že tamhle není posekáno, nebo tohle není, jo. Takže, no, to bych tam taky napsal do toho informačního. Jo, že to ještě tady taky s tím souvisí, že najednou ta jedna pracovní síla chybí, jo, no. Velmi. Takže, jo, tak to ještě k tomu tady teda k provozu, že takhle to máme jako i z těch provozních, abyste věděli, jak si to jako máme naplánované, jak to bude fungovat, uvidíme. Třeba najednou zjistíme, že třeba lidé v sobotu nechodí, odpoledne, nebo že nechodí dopoledne a chodí a potřebují až třeba delší čas odpoledne. Jo, takže to se uvidí. Jo, tak. A jak mají tu provozní dobu na osmi na tom sběrném dvoře? Ježiš, to bych samozřejmě, mi to pan starosta posílal. Taky to tam je. Já vycházím z toho, co se ke mně donese požadavek občanů. Jo, že hodně říkají, že soboty, i jsme to právě třeba, právě má taky docela takový jako přehled, ona jak je velká, tak má přehled, velmi, velmi dobrý a i s ní jsme to řešili taky, aby jim to vyhovovalo, že jo, protože my můžeme něco nařídit a ten zaměstnanec se v tom nebude cítit nějak komfortně, tak to je taky špatně. Takže jsem to řešila s nimi, teda hlavně teda s která bude ta stěžejní osoba teď. A tak jsme to tak jako ladili, jak jsme to vnímali, takže nám vyšlo tohle. Jo, že ta sobota... Mně se zdá skoro v sobotu 8 hodin otevřený ten sběrný dvůr, že je docela luxus. Já si taky myslím, že je to skoro zbytečný, že na Hostině to asi nemají takhle dlouho. No, tak já myslím, že to je nová obec. No jo, ale myslím, že tam je do 3 hodin akorát. Jak říkám, uvidíme taky sezóna. Jo, no, sezóna, no. Není sezóna, že jo, v sezóně to bude zase jinak a to, tak jak říkám, zkusíme první dva měsíce, ještě bych dala ten březen. A zrovna ten den únor bych asi v sobotu tam bude tak si dáme sedět. Do června. A třeba prázdniny, že jo, si myslím taky, že by mohlo být menší. No, asi jako to, jo, uvidíme, jak říkám, uvidíme, jestli takhle, jo, nic. No, tak ten řád ještě doladíme. No, a mě jako důležitá je ta informace, no. Občanů v tom lednu, aby v tom, aby opravdu pochopili. Jo,
A nikdo neskládal věci já, tady za vrata. Já bych s tím začal třeba jenom 3 hodin, kor v téhle zimě, tu sobotu, a pak by se viděl, když by byl zájem, tak se to... Můžeme tam udělat letní, zimní provoz, samozřejmě. Přesně tak, no. V 5 už máš tmu, to už tam nikdo nepřijde. To už tam nikdo nepojede. Jo, tak tohleto. Tak jestli můžu přistoupit teda k tomu, jestli souhlasíte, tady nám teď jde o... My jsme to tu s tím sběrným, jsme tu řešili všechno, tak ten poplatek za manipulaci kontejnery. Takže návrh usnesení zastupitelstva obce Hrdějovice schvaluje zavedení manipulačního poplatku za výjezd potřebné nakládací techniky v souvislosti s jednorázovým přistavením kontejneru na bioodpad na objednávku žadatele ve výši 450 Kč/víkend, tedy od pátku odpoledne do pondělí do rána. Zastupitelstvo obce Hrdějovice pověřuje starostku administrací věci. Kdo je pro? 5, nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Usnesení číslo 18/35/21 bylo schváleno. A teď tu mám už jenom informativní věci. Asi jsou všechny trošku pozitivní. Víte, nebo nevím, ale chci, abyste to věděli teda ode mě natvrdo. Když to takhle řeknu, CTP odešlo, už se nevrátí. Už je to černé na bílém, takže je to asi 14 dní stará informace, nebo ta pravá, jako ta opravdu informace, že když se kdokoliv podívá do katastru nemovitostí, tak firma CTP už tam není a je tam nová firma, která s náma tady už jednala, nový investor, který bude teda bude budovat tam rodinné bydlení, jak nám bylo řečeno, chce tam vybudovat sportoviště, dům pro seniory, obchody samozřejmě, nějaké vila domy a řadové domy. A je na nás, jak a nyní můžeme teda přistoupit k dokončení změny číslo 8 územního plánu a nastavit regulativy tak, abychom tam teda mohli to nějak, jo, tam hlavně zeleň zachovat a výšky budov a nějaké to rozmístění, to už bude potom na tom investorovi, bude tam územní studie určitě, ale to ještě tady proběhne během ledna a února. Do března bychom toto měli, to, takže kamiony, ani zahraniční pracovníci, ani haly nebudou. Tak neskutečné se stalo skutečností. Tak uvidíme, samozřejmě musíme být stále ve střehu. To neznamená, že nový investor má všechno dovoleno, ale je to na nás a na tom, jak ten územní změnu číslo 8 jak připravíme. Tak a možná druhá dobrá zpráva. Dnes jsem měla dlouhé jednání na magistrátě s náměstkem Holickým pro dopravu, protože, jak jsme tady už víme a řešíme to v souvislosti s návsí a zatížeností dopravy od Čovky. A takže jsme vyvolali, nebo to jednání bylo vyvoláno z naší strany ohledně toho, zda by se s tím nedalo něco dělat. A samozřejmě ještě druhý bod, cyklostezky, jak propojit Hrdějovice s Budějovicemi cyklostezkami. Takže když to řeknu, je tu dlouhodobý a krátkodobý pomoc, která nám byla přislíbena, a budeme dál na tom pracovat, a město slíbilo, že tudy cesta vede. Dlouhodobý výhled cyklostezky, to je ta trať, že jo, až bude postavený koridor, tak bude cyklostezka směr Budějovice-Ševětín z toho drážního tělesa, ale to je dlouhá cesta. Kdo ví, jestli se jí dožijeme.
Ale my potřebujeme ty cyklostezky teď hned, my potřebujeme prostě propojit Hrdějovice a Budějovice, takže jedna možnost, kterou teď město po dnešním jednání bude prověřovat a doufejme, že najdou peníze a najdou teda nějakou tam schodu, takže se propojí vlastně jakoby přes městský dvory, že tady tam tou cestou se bude hledat propojení vlastně na tu za Ternem, jak je pak cyklostezka, jak už na tam. Na Suchomelskou. Tak, jo, takže to je ten krátkodobý výhled propojení cyklostezky Budějovice-Hrdějovice. Co se týče Čovky, zase dlouhodobý je ve změně územního plánu Českých Budějovic, a stavby, že jo, toho překladiště tam na té straně. Krátkodobý je, že jsme dneska tam našli řešení, že pravděpodobně oni teda půjdou do... No, co mi kleslo mobil? Ne. Krátkodobý je, že město vyvolá jednání s drahama a zkusí uzavřít s nimi dohodu a vedla by ta silnice, že by vyjížděli z Čovky kolem dráhy. Tam je teda kus náš, že jo, tam, jak je tam ta skládka, když se jede přes koleje, kolem, když jedeme od tady na Opatovice, že jo, přes koleje a k Čovce, tak tam po té levé straně, tam je kousek území, tam je, myslím, naše. Ještě jsem to neměla dneska čas, jsem to nestihla prověřit. Takže tam tudy by to šlo napojit a Čovka. A zároveň my bychom mohli i odklonit ty nákladní auta, co vedou od Pískárny. Myslím, to správně říkám. Takže na to je... Centrum a dneska. Jo. Jo, takže by to šlo mimo nás. Tak to je taky jako ta pozitivní, že Budějovice jsou tomu nakloněni a chtějí tu spolupráci s námi, nebo teda, protože já jsem o tomhle, my jsme měli jednání asi před dvěma měsíci ohledně té cyklostezky směr, že jo, tady ten Vševětín, tam jsme byli všichni a já jsem tam teda s panem náměstkem už o tomhle začala hovořit a dneska jsme teda měli už konkrétní jednání, které vedlo teda tady k těm závěrům. Takže doufejme, že se nám to podaří a půjdeme zatím. A stejně tak, jako se nám to podařilo s CTP, tak se nám to také určitě může zdařit. A poslední jsou ještě advent. Víte, že je to takové, jaké to je. Tak teďkon nás čeká betlémské světlo, zatím jsme se domlouvali předběžně, že uvidíme, co ještě bude za týden, ale režim zase by byl, že rozvození světla Opatovice, náves, kaplička a jestli na to přistoupí muzikanti, uvidíme, že by hráli v kapli, ale takhle by nemohlo být a lidé si přijdou pro světlo a buď se zastaví nebo odejdou. Nemůžou se setkávat jako okay. A druhý, co máme ještě připraveno, je, protože asi jste si všimli, že máme betlém. Krásný. Že naši tady že společnou prací, ale hlavně oni nechtějí být jmenováni veřejně, takže nebudu je jmenovat, kdo za tím stojí, ale lidé si to určitě mezi sebou poví, kdo je autorem a kdo na tom pracoval i už od léta. My jsme teda už vymýšleli betlém loni, ale to se nestihlo, takže letos se to stihlo i vychytat a musím říct, že na tom spolupracovalo hodně lidí a do budoucna ten betlém se bude rozrůstat, jako každý rok se tam objeví další postavička. Už víme, co bude příští rok asi, tak to nebudu prozrazovat. Ale zároveň, protože do každého betlému se 24. narodí Ježíšek,
takže jsme, tak jako jsme si říkali, že zkusíme založit novou tradici a že ve 2 hodiny, loni už jsme zvonili ve 2 hodiny, takže zvonění by zůstalo a zároveň by byl položen Ježíšek přitom do jesliček a zase nemůžeme se úplně shromažďovat, ale můžeme se tam třeba potkat, přijít podívat. A na Ježíška se přijít i děti podívat, že jo? Takže tím zvoněním bychom oznámili z těch všech 4 zvonů, protože máme zvon u školy, máme zvon na návsi, nahoře na kapličce a po Patojcích, takže ve 2 zvony by začaly zvonit zvonici a položili bychom tam Ježíška a až to třeba čas dovolí a doba, tak by tam mohlo být i nějaké zpívání, potom zastavení se v tom štědrodenním schonu, tak jsme to takhle vymysleli. No a tak uvidíme, co nový rok přinese. Máme naplánovanou akci do haly obecní, ježiš, vychází to na 17. ledna, je to neděle. Odpoledne, sportovní odpoledne pod záštitou hokejbalového týmu. 16. Nebo 16. je to neděle. Hmm. A domluvili jsme se s našimi skvělými hokejbalisty, kteří jsou úžasní a jejich vitalitu bych chtěla mít. Takže oni, že novoroční turnaj a zároveň tam budou i nějaké akce i pro děti a nějaké sportovní. Je to i s novým provozovatelem taky ve spolupráci. Takže to by byla akce, jestli nám to všem zase doba dovolí, tak to máme naplánováno. Těch společensko-kulturních akcí. Tak to je. A jenom chci poděkovat teda autorům, kteří teda nechtějí, a všem, kdo spolupracovali na jesličkách, protože to byla opravdu práce neskutečná. Elektřinu celou sobotu, že jo, Maruška to viděla, takže tam docházelo, že pomáhalo hodně lidí a vymýšlelo a pomáhalo vymýšlet i na místě, aby to všechno dobře bylo, tak jim tímto děkuji a určitě ještě bude příležitost ve zpravodaji. Takže to je tady z těch věcí, jestli chcete k tomu ještě něco? Můžu, a já jenom, jak je to teda ze zastávkou na návsi? Zastávka na návsi, to likviduje. Že ona byla v dezolátním stavu a už to museli jsme. I když třeba náves bude vypadat jinak, takže jsme přistoupili k tomu, že zastávku jsme objednali v takovém duchu, jako je ta nahoře na Točně. Něco v tomhle tom smyslu, ale je tam zítra by tam měl dojít, protože tam je to napětí. No, elektrika. Takže se byl i ten stánek likvidovat. Jo. To je teď mezifáze. Jo, ono jsme tam museli ještě čekat, takhle my jsme to už měli objednané od nevím, ale tím, jak se to všechno tak jako že jo, zpomaluje a jsme pořád ve skluzu ve všem, my ne ty firmy, my to máme objednané včas, a tak to vyšlo až na teď, já věřím, že do Vánoc mi bylo slíbeno, že to bude, ale my jsme ještě museli tu patku tam dělat. Teď to muselo zase, jak je zima, tak to zase tam. To samé máme i s herními prvky na hřišti, ty se nám taky zdržely, tak ty už jsou taky už od léta, už to tam mělo být na podzim. Takže není to na naší straně, jo, vždycky je to, já mám pocit, že je to všechno o oceli. I tady mě překvapilo, když jsme vydávali, teď šel do tiskárny zpravodaj a že se nám zdržel kvůli tomu, že není papír. A ani nebyl. A museli jsme ho tisknout na jiný papír, než ten, co máme. Na dražší papír, ale tiskárna tím, že to bylo jako z jejich strany, tak to účtovala jako ten původní. Jo, tak i takovéhle peripety nás teď potkávají a asi už se na ně možná začínáme zvykat. A člověk si řekne hlavně, že je zdravý a tohle nějak přežijeme. Takže zastávka, doufejme, že bude i označníky nové na Těšínské ještě nahoře. Ty už jsou tam taky patky udělané. Jak říkám, zítra pan to dojde odpojit a
to připojení tam nějak zůstane zachovaný, jo? Bude posunutý. Bude jenom posunutý. Jo. Bude u lampy, protože ono je tam na to, jestli teda... Že potřebujeme to asi připoutit při těchto těch akcí, aby jo, tam jo. Prostě se mělo... Tam je měření a všechno. No. Akorát tam je problém, že ono to vede, jako nevím, já jsem to nepochopila, ale to možná vy budete vědět líp, že ten kabel prý vede takhle kolem kaple a takhle zase zpátky, nějakým obloukem. A to musí tam, když tam svítí ty světlo. No, tak... vypípaný to tam někde mají. Takže my ten kabel vlastně, aby nešel tak daleko až k té zastávce, protože ten tam není nutný, takže no. Ten pilíř bude u té lampy, co z ní vede vždycky světlo na vánoční strom, tak tam bude udělaný pilíř, ze kterého se bude rozvádět elektřina. To jo, no právě. Jo. Jako tady tam třeba břin, jak se to natahovalo z hasičárny, ne, jezdili přes to auta. My tam máme i ty jističe teď udělaný větší, protože jak to tam padalo, když tam byli zvukaři, že jo, tak to nevydrží, když se do toho zapojí ještě další. Takže loni to jsme tam navyšovali, a takže to tam musí být. Jo, tak je to takhle vymyšleno. Jak říkám, asi to chce teď hodně trpělivosti se vším tady v těch věce. Takže to bude, no. Ještě jestli někdo... No, kde bude to zastupitelstvo? No. Zastupitelstvo. Tam je, jak jsem říkala, o té masce. Já, protože nevíme, kdy tam bude termín... Když se vrátit k nějakým čtvrtkům, myslím. Já tu mám připraveno, že buď 20. ledna, nebo 27. ledna. Spíš myslím 27. ledna, ale jak říkám, tím, že včera teda ta informace ohledně té dotace MAS a myslím si, že bychom o ní přijít neměli, o té, zkusit to, a tak podle toho, a to budu vědět zase až možná... Co na ní budeme dávat? Uvažovali jsme tím, že tady budeme dávat to dětské hřiště u pošty, tak ale nedáváme tam ten veřejný prostor jako celek. A máme to už připravené, že bychom jako celek tady udělali ten veřejný prostor, takže bychom tu druhou část toho veřejného prostoru. Jo, protože uvidíme, kolik nás to jako bude vycházet, takže aby vlastně, když řeknu, když se povedou obě dvě dotace, tak abychom ten měli hotový. Jo, aby to bylo hezky udělané celé. Tak to jsme tak uvažovali. Ještě tam zjišťujeme, jak to je s chodníkama, ale tam je podmínka, že ty chodníky musí vést z návsi k obecnímu úřadu. A to nám tady od kolejí nevychází, protože pokud vyjde dotace na opravu těšínské, ale tam je jenom na opravu silnice, nemáme dotaci na chodníky a lampy. Takže jsme to chtěli zkombinovat, jestli třeba dvě dotace, ale tam se dostáváme do už vysoký jakoby zase částky. A v té masce je asi ten, říkali ten milion, že tak jako, a to by nám tady pravděpodobně vycházelo. Jo, tak to jenom, že uvažujeme touhle cestou, abychom se tam vešli, aby i finančně. Takže jestli to, takže já ukončuji zastupitelstvo.